Milý pane Tomáši Baťo, slyšeli jsme, že vás navštívil před časem někdo z agrokombinátu Slušovice. Jak hodnotíte tento agrokombinát? Není to slabá imitace Baťových závodů? No já jsem tam bohužel ještě nebyl, ale co slyšíme je, že jsou to lidé podnikaví, že mají a podporu svých prvotřídních lidí a že udělali značnou kontribuci k tomu, aby se ten kraj, ve kterém pracují, vyvíjel. No a to je jistě hodno zásluhy. Na zábavních jachtách od počátku léta pořádají exkluzivní cesty kolem světa. Tahiti a dámská soutěž o největší plíce, řada skvělých zážitků. Vřele zvou Slušovice. Z Monte Carla z letošní sezóny část disků, jiného má adresáta Slušovickou výzku. Jak řekl včera na tiskovce tajemník Jan Parma, do všech heren hodnýnějška mají Češi vstup zdarma. V Liverpoolu zděšeně na poplach zvoní, chystá se tam párek slušovických koní. Zdomovský kopený dráhy mají obě pravý nohy delší, takže v zatáčkách jsou absolutně nejrychlejší. Srdce každého pijáka si zcela jistě získá pravá 6 let stará slušovická whiska. Prej už Švizovice, malej vývoz Slivovice, není šance proti značce Made in Slušovice. Docházejí nám zprávy, že prej v Manhattanu mnozí končí život, který pro ně ztratil cenu. Z oken mrakodrapů skáčou do ulice, střechu nad hlavou jim vzdáli. Hádejte kdo? Nejkrásnější holky na světě mají Slušovice. Jak se o tom přesvědčili ve francouzské Nice? Po volbě královny krásy šuškalo srdce, že uplatili komisy, jaké si Slušovice. Když to takhle půjde dál, tak v tom poslední kšaftu slušovičtí odkážou nám svoji vlastní naftu. Kutnou horou od spodu prejskou mají převelice, nejspíš začnou razit vlastní měnu. Slušovice. Před nedávnem vypustili Slušovice. Zla tajnej a novej typ výkonný družice. Prej už jezdí Slušochod po povrchu měsíce. A kolíkuje parcely pro nový Slušovice. Končí píseň, co dodati více. Zemský ráj, to tístě Slušovice. Krk dám za to, že se v hrobě haťa paťa tiše pochechtává. Starej